Takže já vás tady jménem Združení všechny vítám moc. U příležitosti 40. výročí narození Jaroslava Fogela Jindřichova se ve sluneční zátoce sešlo cirka 170 osob, což je jedna z největších účastí v historii. Byly zde desítky, stovky a tisíce kartiček, byly zde krásné sešity foglarovské, bobřistopa a tak dále. Byla zde Olympia se svými novými vydáními. No prostě bylo to setkání, které se vydařilo i po stránce počasí. Hlavičkou Akademie Jaroslava Foglara bude v průběhu roku několik aktivit. Jednak začne příští týden v Praze celoprázdninová poznávací hra Let je střába. V létě se projít tou geocachingovou stezkou Jaroslava Foglara v Prokopském údolí, tak se v průběhu prázdnin uskuteční tři komentované vycházky z průvodce. A mezi námi je také poprvé autor vlastně skvělého stínadelského pokračování, mimo jiné třeba této knížky Poselství stínadelské, poslední stínadelské tajnosti, tak Josef Červinka Griffin. Jako kluk jsem si vždycky přál, až jednou teda Foglar nebude už tady mezi námi, že bych taky chtěl napsat nějakou vlastně takovou knížku z těch stínadel. No a to se teda podařilo, i když je to už druhá. A první byla Poselství ze stínadel. Já bych něco zahrál, ale zatím jenom informativně. Mně se podařilo tady získat na hradě prostory a to, co jsem získal, bude budoucí muzeum Jaroslava Foglara, který tady já tvořím. A teď je to v takovém rozpracovaném stavu. Je to jistě krásné si přečíst nějakou knížku nebo se podívat na výstavu, ale já si myslím, že Jestřáb by měl z nás radost, kdyby jsme si teďka tady každej slíbili, že k jeho 110. narozeninám si zkusíme zase ulovit třeba bobříky. To boží vlak už jede a míří zrovna sem. Její pevná ruka vede, vlak bouří celou zem. O, bratři sem, rychle bratři sem, pojďte rychle bratři sem. Bratři, ještě místa je tu dost všem. Pak je tady autor pomníku Pluto, autor tady tohoto, bronzového, je to tak? Je to tak. Ještě tam, pane kolego, tak. Tak je to kamarád Láďo. Nahoru, nahoru, foto. A pak ještě je tady nejstarší učení Sony, prosím tě. Dej se mi fotit. Budeš se fotit jako hvězda tady, taková. Fotit. Hvězda. To je nejstarší účastník našeho setkání, to je doprostřed. Klubě čtenářů Mladého hlasatele. Jeden z těch klubů měl číslo 10 000, to jsme dostali protekčně. Potom číslo 333, to jsem měl já. A pak byly děvčata, to číslo neznám. No, tak přežili jsme, přežijeme. Něco to je v genech a něco v životosprávě. Je mi 1,90. Děkujeme. Ale ještě jedna zpráva z Realdia Sázavan. Neodcházejte potom, buďte v lese, kdyby pršelo. Má se tady objevit opět zelená příšera. Nevíme, z které strany se přiřítí. Banko, co to je zelený příšer? Se mnou tam, kde je nebe vysoké a modré, kde oblaka bílá, rychlej nezbyli. Slyšíš tu píseň větrů, koruna jíc. Slyšíš tu píseň, dále v záhradu. Tiše a velebně, šumí hlavy stromů. Červená stéka, to je rozpukaný melek a vůně priskypicem je omámý. A večer oheň táboru, tam do tmy pak zahoří.
chyby, které přesou do duší. A vyvolá tebě pocity, které přesou do duší. Podařilo vydat speciál Bobří stopy. Máme tady autora toho komiksu, který ho udělal. Tak, vlastně jako umělec. No, to bych musel být. Příští rok chystáme něco podobného, už předstihu, bude 80. výročí narození Rychlých šípů. To znamená Bobr a jeho skupina Melody Boys začíná od pondělka s přípravou dalšího setkání a s přípravou propagačních materiálů k výročí tohoto narození. Samozřejmě i nakonec Olympia, jak jsem s ním už hovořil, to též připravuje. Takže bude to krásné, těším se na to, aby to 16. 6. 2018.